Tak ahoj, já jsem Zuzka, pracuji v superkodérech a protože máme málo času, tak budeme spěchat. A úplně na začátek, jediná informace, která vám o mě stačí vědět, je, že jsem studovala žurnalistiku. Když studujete žurnalistiku, hodně píšete a když hodně píšete, potřebujete se někde vyjádřit. A tohle je můj blog, kde paradoxně také začala má cesta kódování. Tohle je menu na blogu a tohle je drop-down menu, který bylo jenom tady na tomhle tom itemu a já jsem ho potřebovala dostat na všechny ty itemy. Nepovedlo se mi to. Měla jsem na to dva ajťáky, podotýkám ne frontendáky a těm se to taky nepovedlo nějak rozchodit. Pár dní jsem jako přemýšlela, co s tím budu sakra dělat a říkala jsem si, musím to vyřešit. Tak jsem sedla k počítači aktualizace Windows. OK, po aktualizacích jsem si říkala, musím na to jít. Říkala jsem si, musím na to jít víc profesionálně. Den nula. Úplně jako první věc jsem si našla kurz o Czechitas HTML CSS a byl to jednodenní kurz a tohle je vlastně výsledek mé práce po jednom dni, co jsem byla schopná nakódovat. A už je tam menu. Už je tam menu, jasně. Potom, když studujete žurnalistiku a zjistíte, že vás jako baví kódování, tak je to trošku blbý, no, tak se rozhodujete, co dál. Tak jsem si řekla, do státnictví tomu dám čas a uvidím. Shodou okolností a taky přes Czechitas jsem se dostala na stáž do Iglunetu, to bylo zhruba den 60. Byla to 5týdenní stáž a byli jsme tam vlastně 3 lidi úplně bez znalostí a šlo tam o to, že ten nejlepší nakonec získá full-time job jako kodér. Tohle už je podle mě vidět trochu progres, je na začátku stáže moje, můj layout. Tohle je úplně první jakoby reálná page, kterou jsem kódovala a tohle je asi týden práce, to co vidíte. Bezresponzivní verze. A tohle je finální projekt, na základě něhož jsem práci v Iglunetu nedostala. Dodělala jsem státnice a nastoupila do své první práce. Byl to den 210. Nastoupila jsem do agentury, kde se dělal vlastně weby, byl tam i marketing. Ale velmi brzo jsem začala zjišťovat, že to asi není pro mě úplně to pravé prostředí. Den 250 přišel největší zvrat mého života. Tohle už mě začalo strašně srát. A tak jsem přivítala tuhle obrazovku. Ano, Mac. Protože jak řekla jedna chytrá osoba, kdo to myslí s frontendem vážně, má Maca. Byla jsem... Vlastně v té práci jsem nějak zjistila, že to není úplně OK a shodou okolností jsem přišla na superkodéry. Proběhl pohovor, proběhl přijímací test a tohle mi přišlo, tenhle mail mi přišel, potom jsem udělala test. Následovalo tohle. Si pamatuju. A den 301. Takže jsem vám kecala, nebylo to 300 dní, bylo to 301 dní. Přichází happy end, nastupuju do superkodérů. Tohle je můj první projekt v superkodérech. Je to e-shop s pracovním oblečením Fachmann. Dále, pokud znáte GoToBrno, na tom jsem taky spolupracovala. Kódovali jsme to s Tomem Krejčím, který je takový můj tatínek, co se týká učení. A před pár dny se pustilo do Břeclavy web dost podobný GoToBrno a ten už jsem kódovala z větší části já. No, z velké části, tak 95% práce jsem na tom udělala já.
poselství, proč jsem to tady dneska vůbec říkala. Chtěla bych být inspirací, třeba pro holky, aby se nebály toho. Můžou prostě, dneska můžete dělat úplně naprosto cokoliv, co si umanete. Musíte mít fokus a výdrž, jenom to jsou, proto je prostě základní předpoklad pro to, abyste byli jako úspěšní. A rozhodně jsem nechtěla říct, že je frontend lehký tímhle, ne, není, ale zároveň ani nemusíte být jako nějak extra geniální. Prostě fakt základ je fokus a výdrž. A potom pro mě hrozně důležitý bylo potkávat správné lidi ve správný čas, ať už co se týká iglunetu, nebo ať co se týká jako superkodérů tady. A doufám, že by si z toho mohli odnést něco i seniori a mohla bych být motivací pro to, aby se oni zlepšovali. Protože občas se seniori dostanou na určitý level a řeknou si, to mi stačí. A tak by to být jako úplně nemělo. A neříkám, že to tak mají všichni, ale občas jo. Nemělo by to být tak a měli bychom se všichni jako pořád zlepšovat a vzdělávat. Děkuji za pozornost.